Ahojky všichni, já vítám u dnešního videa. A dnešní video bude vlogmas hashtag 16. Už se blížíme ke 24. Já jsem se teda trošku včera zklamala, protože jsem se nedívala na Kristen Babies, na to video tohle. Takže jsem se to strašně zklamala. Takže se dneska budu dělat na 2 videjka, ze včerejška a dneška. Takže tak tady jinak náš pejsek, brácha tam ještě spí a teda budeme si nasnídat a dát si kakao a tak, no. Že neninko, že? Takže já teďka jdu dělat kakao teda. Ono to nebude zatím takový, jakože topí, čo je to strašně teplý. Já jsem strašně unavená. Asi tak, no. Takže já teď teda vlastně jdu dělat rohlíky na jídlo, na snídaní. Takže jsem si právě udělala kakao a teď se ho jdu vypít do obyváku a pak jsem už udělala tam, to jsou rohlíčky, to se bude vidět. Rohlíky nachystaný se šunkou a pak si teda dáme na snídaní. Já teda ještě dojdem rohlík, brácha už ho má skoro snídaný, ale tak. Teďka teda se jdeme vyčistit zuby a já jsem tady v posteli, já jsem ještě pojď, jdeme, dobrý. Takže už jsem si vyčistila zuby, dala jsem si řasenku ještě, protože bych vypadala jinak asi jako fůl. A teď se teda jdeme oblíknout. Brácha už se teda oblíká a já tady mám hadry, takže tak. Takže já už jsem teďka teda oblečená, mám teda tohle, brácha taky, máme stejný mikiny, já mám Adidas, on taky. A jinak máme nachystané šroušky, jo, máme Adidas, a máme Běžeka. A teda teďka budeme chviličku sedět, o půl se půjdeme, je teda 6:30, kdyby něco, o půl se půjdeme, nebo není, je 6:45, ale až bude 6:30, tak se půjdeme obouvat a takový a ve 3/4 vyrazíme, protože musím jít do školy, já musím na autobus a brácha půjde sám zase, že jo? No, takže, no. On už šel vlastně po druhý, teďka dneska půjde po třetí sám, takže super, no. Je šikovnej, no. Jo, bude, prosím tě. Ale musíš jít pomalu, víš, že musíš utíkat. Jo? No. Jinak aktovky už máme nachystaný všechno. Já už mám teda nachystaný i 5 korun teda na autobus. A no, peníze mám. A aktovky. K tomu už máme svačiny a pití a já se ještě půjdu na cytpus, protože mi to strašně vadí, jak to mám prostě takový jako šorný. Prostě chápete. A teda se budeme ještě chvilku dívat na Instagram a ozvu se vám, až budeme vyrážet nebo až budeme někde venku. No, spíš když budeme vyrážet. Teďka jdeme obut a já si vezmu tady ty boty, protože tady tyhle, prostě tady ty jsou hezčí a tady ty taky samozřejmě jsou Adidas. No a tak, a ještě si vezmeme bundy. Takže už jsme teda oblečení. A teda už... Jo. No to si vem teď. A rukavice si vem. No a tady nevinko něco dělá, že... Jinak, půjdeme ve 3/4. Takže tak. Takže my už teďka teda jdeme. Je strašná zima, brácha je tam vzadu. A já nemám zaplou bundu, protože jsem půl. Takže se budu muset zapnout. Je to hezky svítí. No, takže jdeme. Takže my teďka teda jdeme. Pojď, ano. A tam. A jinak dneska mám vidím na Instagram 2 fotky, protože
protože včera jsem se omlouvala, že nevíte, protože jsem neměla vůbec čas. Já dneska píšem z dějepisu a já teda neumím nic. No, jinak. Nevím, co nechtěla říct. Bože. Jo, jinak teda já zase půjdu na autobus a brácha bude do školy zase, takže tak, no, jenom teda, nebo mně je zima, bráchovi není. Není zima, ne? No, není zima, má totiž oteplováky. Já mám totiž jenom, on to nebude vidět. Prostě rifle, takový černý. A ne, to bude vidět. Prostě černý rifle, no. Takže už jsem teda u zastávky brácha, teda už ho u obchodu pustím. Řeknu mu ahoj. Ještě kousek budu. Já jsem právě teď z autobusu a jdu domů. Chtěla jsem vám točit v tom autobuse, ale můj báječný kamarád mi vzal mobil a zkoušel heslo na Instagram. Ale nepovedlo. No. Jinak zítra nejdu do školy, jdu k výbarce, takže to budete mít taky trošku takový jakože special. Takže aspoň budete mít taky jiný vlogmas a v pátek zase jdu do školy, takže tak dneska jsme psali test z dějepisu z angličtiny. Z angličtiny jsem dostala 4 a 1. Jedničku z takového počítatelného a nepočítatelného. Prostě jsme tam měli napsat jako, co je počítatelného a no jako co není prostě chápete. A 4 z minulého času. Takže jdu domů. Už to máme na schránku. My tady dostali kalendář na nový rok. Mám si, že nic nevidíte, ale tady to všechno nesu. Bože, to je strašné. Takže, a ještě plus nesu noviny. Ještě musím vytáhnout klíče, takže tady budu muset položit na zem. Takže tak. Takže jdu domů. To všichni mě budou psat, takže se omlouvám za nějaký zvuky nebo něco. Bože, to je hrozný. Jsem nás teda roušku konečně. Uvidíte. Takže už jsem vyslečená a tak. Takže já teďka jím teda oběd a koukám se, ještě bude asi, nevím, prostě chviličku bude ještě ordinace na nově. Asi 15 minut. Nebo tak nějak. A potom jsem budu dělat našim snovy. Takže tak. Takže teďka teda takhle hezky věřím mu takovou kapící radiátorku. A za 10 minut se budu oblíkat a půjdu pro bráchu. Takže au. Takže tak. Ještě nevím, kdo jde do školy. Takže se budu starat asi o malý a bude to super. Tak no. Na to mám strašně prádla, který musím poskládat. Takže tak rozmluvila jsem se už asi týden, nebo asi 3 dny nehrála. Když počítám ještě dneska si s ním už budu hrát, protože se nemusím na zítra nic učit, jenom si zítra budu učit potom to, co se jmenuje sakryš, češtinu a zeměpis. A vlastně pak mi někdo pošle úkolem. Takže tak. A ještě teda mi někdo před chvilkou psal, takže odpovím a takže tak no. Jinak teda teď se budu učesat. Si budu hřebínek a se obleču a takže už jsem se teda učesala. Neumím brát vlastně. A budu se teda oblíknout. Takže už mám teda mikinu i boty a chodím po kuchyni s botama, ale jinak až dojdu, tady je teplo, až dojdu teda od bráchem ze školy, tak vlastně tohle.
tak budu dělat úkoly, který mám, abych je měla, abych tohle, i když teda nedošlo, tak prostě tady dělám. Nalepím si ten zeměpis, i když jako bych ji to měla odevzdat a jí si něco ještě. Takže tak, no. Takže už teda půjdu a vypnu teda telku. Dobrý. A můžeme jít. Už jdu teda. Detailnější záběr by být nemohl, že? Jinak ty pláky to neřešte. Není ani taková zima, jako je zima, no, ale musím to mít takhle, abyste viděli, protože já to vždycky já jsem si ještě moc videí, že to mívám takhle, ale prostě musím to mít takhle. Náš dům, tady je, tam je náš dům prostě. A ta logika byla fakt good, já jsem si vzala prostě tady ty boty. A kotníkový ponožky, kotníkový ponožky, ale vzala jsem si tepláky, kterými jsou na prostě nad kotníky, takže jsem měla prostě holý kotníky, no a bylo mi strašná zima. Takže doufám, že se vám video líbilo, můžete mi zanechat like, odběr a můžete mi dát zvoneček, budu za to moc ráda a budu ráda za hodně lajků a hodně podpory tady na tomhle YouTube. Jinak sledujte můj Instagram, tady ho máte, omlouvám se. A zítra, ahojky!